Kapitola 14. Cordatus Bohemus. František věk nespal té noci nejlépe a když se ráno probudil, byla mysl jeho zasmušilá. Nevyjasnila se ani pak, když vyšel ven do ruchu oživených ulic za krásného říjnového jitra. Podzim toho roku byl nad obyčej pěkný, nebe se málo kdy zasmušilo. Toho dne bylo zvláště vybráno, jako vysmíčeno, a jasný vzduch plný jasu a svitu jen zářil. I staré, věkovité budovy v ulicích starého města Pražského vyjasnily v něm zasmušilá svá průčelí. Také mohutná někdy tvrz, jež byla mocnou oporou tovaristvu Ježíšovu v jeho boji proti českým nekatolíkům, kolej svatoklimenská, rozlehlá sice, ale nevzhledná a málo vábivá svým pošmourným zevnějškem výrazu přísného, vlídněji vypadala toho krásného jitra. Prout lidí, valící se Jezovickou ulicí, jednak od Karlova mostu, jednak od staroměstského náměstí, před Klementýnem měl značnou újmu. Mizela ti značná část chodců v klenuté jeho bráně, kdež bylo jako v oulu. Studenti v pláštích nebo bez nich, ve třídohých kloboucích, o holích bravy se tudy do koleje. Nádvoří záhy se plnilo, záhy však také řidlo, neboť studenti se rozcházeli do různých síní podle toho, kterého profesora šli poslouchat. Věk, ničeho si po ulicích nevšímaje, zamyšlen vstoupil do nádvoří, kdež se nezdržel. Odvětiv roztržitě na pozdravy známých vešel do síně, kam se hrnulo mnoho studentů. Přišel záhy a proto bylo ještě dosti místa ve škamnách. Jindy si místo vybíral, nejraději hodně vzadu, aby nebyl profesorovi tak na očích. Dnes neuvažuje usedl, kde se mu namanulo. Bylo to hezky vpředu, nedaleko katedry. Venku nebe jen zářilo, tu v síni však nebylo nazbyt světla, za to však velmi živo. Hluk a šum jako hlásný bzukot plnil velikou prostoru. Páni filozofové velmi živě se vespolek bavili, chystajíce sešity a psací náčiní, aby byli připraveni, až profesor začne. Věk v této síni byl loňského roku sotva několikráte. Zanedbav zpočátku přednášky matematické, měl pak mnohé obtíže, jež mu studium vědy Archimédovi a Euklidovi sladším neučinili. Nejvíce ho hudba zdržela. Tohoto však roku druhého, co na filozofii meškal, nebo vlastně prvního, neboť první byl zmařen, hleděl si vše vynahraditi. Nepodařilo se mu dosud úplně, takže pomyšlení na budoucí zkoušky z matematiky nebylo mu nejmilejším. Nicméně neměl už tak zlé svědomí a pokojněji, ačkoliv ne zcela jistě, mohl pohlédnout i na vážného a přísného profesora Vidru. Také na něj teď jinak pohlížel než loni, a to jmenovitě od oné chvíle, co se o něm tam tak pochválně vyjádřil a co se věk sám za pilnějších návštěv koleje přesvědčil, jak měl přítel Bytovy rodiny svatou pravdu. Na korepetice u profesora Vidry se však věk dosud neodvážil. Nehořel ani teď zvláštní láskou k počtářství a raději tu opakovací hodinku, ač Vidra za ní žádného platu od nikoho nežádal a nebral, obětoval své nejmilejší hudbě, nebo si ji pak přidal u Bytových. Sám si to mladý filozof někdy vyčítal a vytýkal si, že nehledí seznámiti se s učitelem, jenž je tak upřímným rádcem a přítelem svých žáků, jenž je podle sil svých za svého podporuje, za ně se přimlouvá a jim hodiny opatřuje. Než věk jednak si dost nedůvěřoval, cítě své nedostatky matematické, jednak se obával o své volné chvíle hudbě posvěcené. Raději trpěl nedostatek, nežli aby se jich vzdal úplně. Dnes, sedě ve škamně, nemyslel ani na profesora, ani na matematiku, ač počítal. Počítal, že teprve zítra bude hodina na housle, ale že dnes, jak zvěděl, je zkouška v divadle. Že tam bude Loty a že Betina nebude také asi doma a že kdyby si tak našel nějakou záminku, že by si mohl k Bytovým zajít třeba po svačině, aby se nezdálo a že by si pak mohl s Paulou pěkně pohovořiti. Zahrála by mu, přinese jí svou skladbu, však nemusí hned vědět, že je od něho,
a zví tak, jak se jí zalíbí, co jí řekne. Prudký hlomos, vzniklý náhlým povstáním všech posluchačů, přerušil proud věkových myšlenek. Mladý filozof vstal také jako všichni a upřel jako všichni zrak svůj na profesora, který se bral ode dveří k pódiu a odtud ke katedře. Byl to ex-jezovita páter Stanislav Vidra, slavný matematik. Přišel v černé sutaně kněžské, do ní se vždy oblékl, kdykoliv šel do koleje přednášet. Byl muž ani ne 50letý, nevysoké postavy, suchý, vysokého lysého čela, tváře výrazné. Na ní sobě každý hned povzdálí všiml nosu dosti velikého, ale táhlého a pěkně zahnutého. Kdo však blíže na učeného exizovitu pohleděl, toho opoutaly jeho veliké, tmavé, zapadlé oči, v nichž zářili bystrý duch, nelíčená vlídnost i přímost. Ukloniv se posluchačům, netosedl ke katedře, nevytáhl z kapsy psaných přednášek, aby z nich jednotvárně četl nebo diktoval, jak to profesoři většinou činívali, nýbrž, ozbrojiv svou pravici křídou, postavil se u katedry. Zrakem svým přeletěl četné zhromáždění jako pěna stichlé, usmál se vlídně a pronesl mírně a srdečně po latinsku carissimi. Pak spustil německy. Mluvil zvolna a bylo zřejmo, že není na ten jazyk navyklý, ani ším plyně a bezvadně vládne. Latině, jak donedávna přednášel, do roku 1784. Bylo by mu šlo lépe, jako po česku. Ale nesměl není latinsky, než kvůli česky. Vykládal o matematice zvolna, určitě, jasně, srozumitelně. Dlouho však u katedry nevydržel. Stanul u stojanu s černou tabulí a hned jela se jeho pravice malovati cifry nejprve volně a pravidelně, čím dále tím rychleji. V tom měnil tempo řeči. Mluvil zvučněji, rychleji, tvář všechna oživla, oči zářily. Posluchači dole naslouchali jako v kostele, hleděli na něj pozorně a zase zapisovali, čím dále tím rychleji, nebo profesor se dostával do ohně. Pravice se mu jen kmitala po tabuli, cifry a litery se tam množily a množily, tabule zvučila od úhozů, kousky křídy drobíce se stříkaly kolem a uletovaly, génius německé řeči čím dále tím více se zasmušoval, nejvíce pro německá substantíva, jejíž rodu učený profesor skoro nic nedbal a členy nepatřičně až k smíchu rozdával, anebo zase až hříšně jimi šetřil. Ale géniovi německé řeči se pak uvolnilo, když profesor Všechen jisa v ohni přeskakoval do latiny, v níž byl mistr, když v ní sem tam vzkřikl něco po česku a vydechl si, když se ozval po profesorovo quod erat demonstrandum. Ruka sklesla, tabule utichla a profesor Všechen zardělý a spocený vytáhl si šátek a počal si utírat čelo. Spokojen, usmívaje se a přehlíže posluchače, expliky chvatně po něm dopisující, až brková péra hlasně skřípala. Věk, probuzený prve příchodem profesorovým ze svých počtů a snů, snažil se pak z nich zcela se vytrhnout a pracovat s ostatními. Také to za drahnou chvíli šlo, ale pak, Bůh milý ví, myhla se mu před očima Paulina hlava a její pohled, a když se zase vzpamatoval, kdeže už byl profesor Vidra. Jakou spoustu cifer a liter za ten okamžik, jak student myslel, namaloval. Byl to pravý labirint, do něhož věk ztratil nit. Psáti dále a nerozuměti byla by marná práce. Proto ustal ve psaní a jen pozoroval, snaže se mistra sledovati a jemu porozuměti. Nyní, jak Vidra dokončiv, posluchače si přehlížel. Věk se velmi zarazil. Věděl, co přicházívá, že po výkladu profesor rád aplikuje, že si volává některého z posluchačů, aby užil vyloženého pravidla prakticky na nějakém případě podobném a osvědčil, že výkladu porozuměl. Kam si to sedl? Zrovna na ránu. Vidrovi na oči. Proč nezůstal vzadu, když je možné se přikrčit? Paulin učitel se začervenal.
Utkvělť, Vidrův pohled zrovna na něm, už si ho vyhlíží. Ano, laskavě se usmívaje, kyne mu profesor, aby přistoupil k tabuli. Vstal, šel, připadá je sobě jako oběť. Ještě nikdy nebyl u tabule, jak dopadne? Dopadl, jak jinak býti nemohlo. Šlo to bídně. Zpočátku jakž takž, neboť profesor chtěl studenta na věc uvésti, ale čím dále, tím hůře. Přičemž objevily se také věkově některé matematické slabiny, a to dosti povážlivé. Z Vidrovy tváře zmizel úsměv a stín se na vysokém jeho čele uložil, stín nemilého překvapení, nespokojenosti až i rozmrzelosti. Věkovi bylo bídně, styděl se a přál si jen, kdyby mohl zmizeti nebo uprchnouti. Milý pane, ars matematika vyžaduje píle a práce, ozvalo se pojednou. Věku se už neodvážil na profesora vzhlédnouti. Jděte, ať cvičte se, takhle by to s vámi dobře nedopadlo. Slova zněla přísně, ale vážně a dopadla mocně, mocněji, než kdyby zlostně byla pronesena. Věk nevěděl ani, jak se dostal do lavice. Hleděl před sebe do explik a pozvedl teprve až pak očí svých, když tabule zase zvučila úhozy, křída se tříštila a kolem lítala. Někdo počítal, ale ne profesor. Nýbrž jeden z posluchačů. A to tak čiperně, bystře a mrštně, že profesoru nebylo třeba ani slovem do toho promluviti. Vidra stál vedle, maje levici v kapse kleriky zastrčenou, v pravici drže křídu a stopoval jako rys práci studentovu. Jen hlavou spokojeně pokyvoval, bene, bene. Přes tu chvíli opakoval, až pak luskl prsty a zvolav optime. Přistoupil chvatně ke studentovi, jejž v nelíčené své radosti objel. Gaudium meum, dimidium animae, to jste pěkně počítal. Radost, opravdu radost. To po německu a po česku dodal, odkud jste, jediný miláčku? Ze Žebráka. Tak, škoda, že ne z Hradce. Vítali z Hradce Králové, slavného města. Excelentér, potěšil jsem se. Děl na novo studentovi, jenž všechen blažen do lavice odcházel, ukloniv se. Vidra, pak obrátiv se k posluchačům, řekl po česku. Právě si vzpomínám, vítali moji miláčkové, kolikátého dnes je? 11. ozvalo se mnoho hlasů. Ano, 11. dne měsíce října, to je 5. idus oktober. A co bylo před 363 roky, víteli? Co se stalo dne 11. měsíce října, léta páně, 14. 24. Všude ticho. Filozofové hleděli na sebe, hleděli na profesora, někteří se usmívali, ale žádný se nehlásil. Až tu, hle, vstává jeden mladý štíhlý panáček, ach, zrovna ten jenž prve tak bídně počítal. Vidrovy oči se rozšířily udivením, ale hned se také nějak nedůvěřivě usmál. Nuže, pravil, povězte nám, pane. Neřekl mu však meum gaudium dimidium animae, miláčku jediný, tón otázky byl jak pohled, nedůvěřivý. Dne 11. měsíce října, léta páně 14. 24. umřel na mordní bolest Janžiška Strocnova, jinak z Kalicha, když obléhal město Přibyslav, odpovídal věk. Zraky všech byly obráceny na něj. Překvapení, ano úžas, způsobili sálem hluboké ticho, až v tom je přerušil hlas profesorův. Excelentér zvolal, ano, ano, Jan Žižka Strocnova, jinak z Kalicha, hejtman český nepřemožený, u Přibyslavy od hlízy přemožený. Tak tomu je. A dnes zrovna rok 363. Ano, to byl opravdu nepřemožený hejtman, ten Jan Žižka Strocnova. A nevím, milí pánové, našli-li byste v historii jemu rovného. Sic Hannibal byl velký vojevůdce, et non est insitiandum, Hannibalem tanto presetisse, ceteros imperatores prudentia, quanto populus romanus antecedat fortitudine suntas nationes,
jak píše Cornelius Nepos? Ale věru větší než Hannibal byl Žižka, jenž sa na obě oči slepý nebyl nikdy ani jednou přemožen. Kdežto Hannibal, také slepý, ale jen na jedno oko, sice mnohých vítězství dobil, ale také byl na hlavu poražen, jak z historie vám známo. Na okamžik se odmlčel, pak pokračoval. Arci byl ten Jan Žižka kacíř a hrozný husita a dobře dí alegoria učeného Floriana Hammerschmida. Qualis psota fuit, qualis tun strampota clero. Dum ferus ad častám chodíval Žižka procházkám. Chasáke per capas vytahávat z kláštera mnichos. Atke cepis zbytos, crudeliter ense necabat. Ano, ano, je to pravda. Ale to bylo před 300 lety. A co se děje dnes, pravím dnes, kde je samá filozofie, Aufklärung? Ale ne, to není Aufgeklärtes Jahrhundert, to je Schmachfoles. Zvolal vidra po jednou prudce a pak mluvil čím dále tím prudčej, ano vášnivě. Dnes poří filozofové, ano i filozofové na trůně kláštery a chrámy páni, jako ta Žižkova chasa. Ale ta, alespoň vzácné obrazy, statuu a knihy drahé neprodávala Židům, tu se uplivl. Ano, Židům, nedávala jim ještě ke všemu všechna práva, jako se děje za nynějších časů. Ano, Žid a nekatolík se mají dobře, ale na Jizovi ty plvejte, protože to Ganganéli dovolil. Oči Vidrovi hořely a na výrazu tváře bylo znáti, s jakým odporem jméno to vyslovil. Tento dovolil a jiný, také mocný pán, ale ne v tiaře, ale s císařskou korunou, ten v tom pokračuje v tom rušení klášterů a má pomahačů. Mnozí z posluchačů už trnuli nad odvážlivostí svého profesora. Ten, jen na okamžik se zamlčev, pokračoval pak hlasem temnějším a poněkud volněji. Ano, ano, tak je dnes jako před 300 lety, ale dnes je o to hůř, že nám berou ke všemu náš jazyk svatováclavský, že ho vyhnali z úřadů a ze škol, kdežto tenkrát ho hájili. Ano, milí pánové, Žižka byl dobrý Čech, pravý Cordatus Bohemus, jen se Němců nic nebál. Jakoby si byl náhle vzpomněl, obrátil se Vidra k věkovi a pravil zase mírným svým způsobem. Nu a víte-li, miláčku, věk už byl miláčkem, kde byl Jan Žižka pohřben? Nejprve v Hradci Králové, jistě odpovídal filozof povstav. Excelentér, ano, ano, v mém rodišti. V Hradci Králové, a to v kapli 11 000 panen. A pak? Pak byl do Čáslavě přenesen, odpověděl věk. Ano, tak jest, jste dobrý kronikář, věru až se divím. Nebo za našich časů, a to je tu ze smutné, tak jsme poklesli, že málo nebo nic nevíme o svých předcích. A kdybychom to znali, necitovali bychom se smíchem verše z Protea, ale smutno a hořko by nám bylo, kdybychom četli O staročeská země, Fureamus, Pergama, Quondam, ale zase budeme. Zvolal náhle třepaje pravicí vysoko pozdviženou. Ano, budeme, protože bezpráví, které se děje našemu jazyku, musí jednou přestat a přestane, protože to je proti Pánu Bohu a protože to nejde jen tak zničit jazyk, kterým králové a mocné panstvo rokovali a sněbovali, který je tak ohebný, jadrný a bohatý, jako každý jiný a ohebnější, nežli mnohý nám velebený a vnucovaný. Ano, milí přátelé, cokoliv v latině nebo řecky lze povědeti, o němčině nemluvím, to také po česku, a tak krásně i ozdobně a snadně. Kdybych směl, nejprve bych vám ukázal na svém umění matematickém. A také ukážu. Ovšem ne v koleji, to nesmím, ale jinak. Hodlám sepsati s pomocí boží matematiku po česku, aby každý přirozený Čech se z ní snáze mohl učit a aby všechen svět viděl a se přesvědčil, že náš jazyk svatováclavský hodí se i k věcem vznešeným. Bude líp, ano bude, ale budeme-li pracovati. Protož pracujte, roztomilí přátelé. Učte se nejprve sami soukromí mateřskému jazyku, když vám ho ze škol vypudili.
Čtěte staročeské, dobré spisy. Čtěte české kroniky. A budiž z vás každý kordátus bohémus, jenž se nebojí, jenž pravdu poví přímo a zastane se svého jazyka všude, kdykoliv a před každým. A věřte, vaše práce nebude nadarmo. Lepších časů se dočkáte, nebo k své práci budeme míti a máme mocné rodovníky v nebesích, dědice této české země, svatého Václava a všechny svaté patrony její. A ti, jak náš Dilectissimus Hradečan Balbínus se modlil, nedají zahynouti ani nám, ani budoucím. Profesor Stanislav Vidra uchvácen nadšením a láskou k své řeči mateřské umlkl. Tvář jeho byla vyjasněna jako ozářena. Uvolnil citům svým a viděl, že našel příznivého slechu. Mladí filozofové byli jako pěna, pozorně, pobožně naslouchajíce. Na nejedné tváři bylo znáti účinek slov profesorových a odlesk jeho vroucího citu. Pozdržel jsem vás, ozval se nyní Vidra mírně i laskavě, ale vy jste moji milí přátelé, i mám za svou svatou povinnost, abych vám nejen o matematice vykládal, ale také na tyto důležité a abych řekl posvátné věci ukázal, neboť nejste jen gaudium et corona vitae, ale také spes patrie. Uklonil se zlehka a sestupoval z pódia. Veliký dojem jeho slov zračil se v uctivém tichu, způsobeném pohnutými city, jenž neměli hned ve slových průchodu. Vidra jde kolem věka kynul mu. Ten, nemálo překvapen, šel za ním. Jakmile se ocitli venku před síní, profesor žákovi, jenž tak bídně byl počítal, podal ruku. Měl jsem radost, řekl zkrátka a ptal se na jméno a odkud je. Když uslyšel, že z Dobrušky, zaklepal věkovi na rameno a vesele zvolal, ach, tedy krajan, no to mě těší, z Dobrušky, vida, z Hradeckého kraje, z našeho kraje. To jste asi v Hradci Králové studoval? Věk pověděl, jak se dostal do Prahy na gymnázium. Z toho patrně nejraději Vidra slyšel, že je mladý filozof, zpěvák a hudebník. To je dobře, opakoval. To je věc ušlechtilá a krásná. Také jsem umění toho veliký milovník, ale jdu jen, když je něco vybraného, takhle od Haydna, Vítely nebo... Od Mozarta, vpadl mu věk bez děky do řeči. Ach, toť se ví, od toho obzvláště. A už se tu zatěším na jeho novou operu. Měla být tento týden. Ano, 14. A pořád ji odkládají. Ale vida, nač bych byl zapomněl pro muziku. Chtěl jsem se vás vlastně tázati, jak jste nabyl těch vědomostí historických. Věk pověděl o četbě v klášteře, o Hájkově kronice, která se mu nad obyčej líbila a kterou přečetl za svého pobytu v klášteře třikrát, a nyní, že také čte historický kalendář Veleslavínův, který mu zapůjčil pan doktor Tám. Vidra, jenž dosud pozorně naslouchal a jen sem tam otázkou vypravování filozofovo přerušil, živěji zvolal, ach, pan Tám, to je dobrý vlastenec a dobře nyní pracuje a vlasti slouží. Také můj žák, mám z něho radost. Ale ještě něco, můj milý. Zvolal pojednou profesor, zastavil se před domem, v němž bydlil a usmíval se. Do dneška jsem vás neznal, pravil, ani podle tváře. Věk rozuměl. Této otázky se hned prve nadál a lekal se jí. Nyní, když byla pronesena, zapířil se, na okamžik mlčel, ale rozhodnu v pak se. Pověděl pravdu. Proč první rok tak se zanedbal a proč nyní se vždy v zadních lavicích ukrýval. Jen v tom poněkud selhal, že více strkal na kondiční hodiny, nežli bylo pravda, a to proto, že váhal splna pověděti, jak první rok se všechen oddal hudbě. Profesor poslouchal s účastenstvím a nic se nemračil. Pak zaklepal studentovi na rameno a dobrotivě řekl, že se dá všechno spravit a dohonit, i dodal. Ale korepetičky, korepetičky, tam to spravíme. A půjčím vám také české knihy. Jen přijďte kdykoliv a vždycky upřímně a bez ostychu.
A kdybyste jinak něčeho potřeboval, přijďte také. S radostí vám posloužím, budu listo. Jen přijďte, můj milý. Věk se vracel jinak domů, nešel jak do koleje vycházel. Byl nadšen řečí Vidrovou i jeho jednáním. Sic častěji zaslechl za jeho přednášek nejedno slovo vlastenecké nebo ostré šlehnutí na panující poměry, ale jako dnes, tak ho neslyšel nikdy. A přítelem se mu stal ten znamenitý muž. Vrace se domů, celou cestu na něj myslel a na jeho řeč. A Paula se mu ani jednou nemihla na mysli.